A nyní tedy dovolte, abych pozval našeho prvního hosta. Je mi ctí a potěšením, bude to druhý nejúspěšnější hokejista v NHL, Patrik Eliáš! Patrik Eliáš je náš druhý nejlepší hokejista NHL, zatím teda, třeba se časem někdo objeví. Druhá pravda je, že to je vaše vlastně, váš výsledek po 20letém působení. Vy jste mě přilepšil, no, vy jste řekl druhý nejlepší hokejista. No to jsem na začátek, mezi Čechama, jenom aby jsme se ujasnili. Měli víc diváků, rozumíte, jo. Ale kdyby se dívali Amici nebo tak, aby si mysleli. Pak zjistili, že to je česká zahrádka jenom. No ne, ale tak je to za 20 let, že jo? Tak ono už jenom to vydržet tam a obstát 20 let, jak si obdivuhodný. Je to celkem dlouhá doba, no. Byla my tady to... máme ukázku, jak se s váma loučili, jak vyvěšovali to vaše číslo. Těch čísel taky moc nevěšej ke stropu. Kolik je jich tam? Já jsem byl pátý. Pátý, no. Pořadí a první útočník, což je výjimečný. První útočník, jo. Předtím to byli obránci? Obránci tři a jeden brankář, takže to jo. Přesně vyznačuje, co jsme hráli za styl hry, že samozřejmě. No. Obraný. No tak tohle je z toho slavnostního vyvěšování. To jsou dětičky a vaše paní. Dětičky tam máte... trošku zlobily, ale jako... A vy máte takovou spořádanou rodinu, to je taky zvláštní, ne? Jak se to stalo, nebo... Myslíte na sportovce, nebo? Ne, jak se to stalo, nebo... No tady, podívejte. Tak tohle je obdivuhodný. To je jako symbol té kariéry, ona ta kariéra je obdivuhodná, no. Děkuju. A musí to být silný, ne? Neskutečný, pro mě jako pro sportovce, pro hokejistu, to je, co se týká toho týmového pojetí, je absolutní top. Když se vám poštěstí mít tuhle tu poctu, že vám vyvěšejí ten dres ke stropu a holky si to asi moc nebudou pamatovat, ale pak mají tyhle ty záběry. No, mají tyhle záběry a oni jim to připomenou jiný a druhá věc je, hrdí na to budou, i když dostanou rozum. To doufejme, doufejme. No a... Prosím vás, oni o vás říkají, že jste chytrý hokejista, jak je to možný? No já mám teda vystudovaného zámečníka, tak nevím, podle čeho to poznali. Já jsem se právě chtěl zeptat, jestli máte nějaký důkazy pro to tvrzení. Možná akorát moji hru, co jsem předváděl na ledě. Ale měli bychom vysvětlit, ono máte vystudovaného zámečníka, to je spojený taky s dobou, kdy jste začínal, že jo? To se tak dělávalo. Bylo to také tím, že my jsme byli vlastně už zaměření na hokej a hlavně ta sportovní třída byla. No a to se dělalo jako, že jste chodili teda někam do učení nebo něco? Já jsem odešel ve 14 letech na Kladno. No. A vlastně od těch 15 let jsem chodil normálně na praxi. Ve 4:45 jsme stávali a v 5:13 nám jezdil autobus do Poldovky. V 5:13? Přesně si to pamatuju. A jeli jste do Poldovky? Tam nám 6 hodin začínala normálně šichta, takže tam to bylo docela zábavný. Jo. A kdy jste šel na hokej? Odpoledne? Večer, tréninky, kolikrát pro nás, pro tu kategorii, to bývalo kolem 9-10 hodiny večer, takže zpátky na Inter před půlnoci, na 5 hodin se vyspat a znova. Když jste přišel, tak jsem někde čet, že jste byl vlastně jako poddimenzovaný fyzicky, že jste byl relativně malej, hubenej na ty poměry tehdejší, ne? A to já jsem pořád snad. Jo. No, ale já, když jsem odcházel v těch 20 letech nebo 19 letech, tak... Ti kluci tam byli 190 kilo, 110 kilo, prostě obrovský, protože se hrál trošku jiný styl hokeje a já tam přišel a měl jsem 67 kilo, no tak... Ježišmarja. Musel jsem být rychlej a naštěstí jsem byl, takže jsem jim utíkal a no. Tím, čím jsme se vyznačovali Češi, tak byla chytrost hokejová. No ta zůstala. Ta zůstala a takže to byla taková ta moje silná stránka. Víte co, já často to, a opakuju to i tady, že to, co je v hokeji naše velká přednost, pak bývá někdy v tom občanském životě malinko problém. A to jsou ty nečekané přihrávky, blafák. Že potom, když se to děje v oblasti třeba komerčního jednání a tak, tak to není. Ale v tom hokeji je vidět určitý důvtip, který je národní. Nebo jsou tam věci, které jsou asi překvapivé pro ty ostatní. Nebo vy to můžete posoudit líp, ne? Vždycky jsme byli právě vyznávaní tím, že opravdu jsme měli výjimečný hráče a šikovný a přesně dělali věci,
přesně dělali věci, které spousta těch severoamerických hráčů a lidí nechápalo. Takže proto jsme měli úspěšný hokej a my doufáme, že se vrátí tam, kde byl. A vy prý teď jste nějakou tréninku těch 20 letech? Hráčů, hokejistů, jo. No, trénu dvacítky kluky, hokejisty. No to je krásně, když se trénuje. No, aby se to nikdo nepoplet, že trénu dvacítky. Ono je teda i pozoruhodný, že vlastně žijete tady, nebo že jste se vrátili zatím sem teda. Protože po 20 letech a byl se tam se ženou a s rodinou, to muselo být těžký pro rodinu trošku, ne? No, pro rodinu to bylo asi těžší než pro mě. No to. Pro zbytek rodiny. A manželka říká, že jsem v druhé pubertě. Jo, že teď vlastně, jak mám spoustu času a pořád někde něco vymýšlím a tak dále, tak si myslím, že je ráda, že jsem se trošku vrátil k tomu hokeji v rámci toho trénování, že mám zase nějaký režim. Režim. No ne, ale vůbec tak po 20 letech života ve Spojených státech, i když jste sem jezdil, že jo, tak je to docela náraz pro tu rodinu, ne? Víte, já jsem každý rok semka jezdil a já musím teda říct jenom sami pozitiva, jako na Česko, já bydlím tady v Praze a jsem nadšený. Samozřejmě já jsem vděčný, New Jersey se stalo mým druhým domovem, já jsem tam strávil 21 let, ale mám tu možnost jezdit jak do státu, tak i samozřejmě trávit čas u nás a já jsem v Praze si ten život strašně užívám, holky chodí do školy tady, na všechny kroužky chodíme na fotbal, na Duklu a prostě jsem takový jako táta, který si opravdu všechno užívá. A myslím, že tady se máme opravdu dobře u nás. Já mám jedno trápení, takový trauma. Říkal jsem si, že vy na to budete ideální partner. To je to vhazování té buly. No. Mě šíleně popuzuje, když ji nevyhrajem. Víte, co, jak to hážou, že jo, a to. A vždycky si říkám, tak jednou za čas, že nevyhraje, chápu. Ale všiml jsem si, že třeba Kanaďani často to vyhrávají, nebo Američani. A my hůř, jako říkal jsem si, a s čím to je, nebo co tam dělá. A pak jsem si říkal, když tady budete vy, že bychom si to vysvětlili názorně. Tak pojďme na to. Jo, tak já jsem si tadyhle schoval hokejky. Máte na správnou stranu pro mě? No hele, ještě buzerujte, já jsem vzal hokejky. No nemáte, a to nevadí. No máme oba stejný. To jo, ale oni jsou napravo, já hraju nalevo. Já jsem levák. No vlastně teď už je to jedno. Ježišmarja, já nehrál nikdy nic, hele, já mám... Pane Odvárko, hodíte nám to, jo? Jo, já jsem říkal, tak. Nám to bude vhazovat. Prosím vás, udělejte nám atmosféru jako v hale. Můžete. Výborně, díky. Já potřebuji nějaký vysvětlení. No já jsem teď chtěl pomoct, protože to držíte... Držíte to, jak když zametám v garáži. Já to budu držet pak takhle, hele. No, ale podívejte se jako ke mně, jo, se otočte. No. Tak. No a teď už jsme připraveni. Teď si dáme to kekohle proti sobě. Teď moment. Teď přijde rozhodčí. No. První je, oni do sebe strkají někde. On takhle možná, no. Tohle, jo. Trošičku. No, jak on vždycky ho pošle pryč a ten dělá, co je. A já to taky nechápu, proč. Oni už to teď řeší. Ale ramenem, že do něj někdy. To nemůžou. Viděl jste, jak už jsem byl připravený. No a teďko druhá věc. Takže, pane Vodvárko, dejte to jako, že budete házet. A teď jsem si všiml, některý koukají na to, no. A některý koukají na zem. Já bych koukal sem. Já ne. Já se koukám dolů. Tam, no tam je to, až, když tam, to, kam dopadne, až to tam spadne. No. No to já už dávno budu pryč s pukem. Protože... No ale to vám tam chybí ta síťka, abyste jim... Ne, tam jistě nedopadne. No říkám, ale tam vám chybí ta síťka teď teda tím pádem, jestli mi ho chcete vzít předtím. Počkejte, uvidíte. To... Já si... Ale musíte to dát na zem, jo? To je pravidlo, jinak vás přesně vyhoděj. Ne, já to dám na zem. No a teďko pozor ještě. On to drží... Pane Vodvárko, soustřeďte se. Pane Vodvárka, a vy jste kdo? Vy jste rozhodčí jako profesionální? Pan Vodvárka, no, ten nerozumí všemu. A... Už tak to sledu na vás, jo? Víte, jak to máte házet, jo? Okay. Takže já se připravím jako... semka. Počkat, jak semka? No tak on... Je jasný, že vám bude nadržovat. Počkat, ale to... Ne? Já myslím, že to bylo... Víte, když se... My jsme ohromně sportovní, pořád regulérní. A... Regulérní. No, rozhodčí. No, je, proto jsem ho vybral, že je regulérní.
My se skoro neznáme, jenom sem chodí. A on to má hodit jako zhruba... Tady bude takhle jakoby to kolečko. Tadyhle? Ano. A já vám... Prejedem. Já vám dám pokyn. No tak. No. Aj. Jste nějaký na nervy, he? No teď jsem vyčerpal... Já jsem vyčerpal všechny moje možnosti, ale jako takhle. Klid, hele. On to hodí a pak si utkáme. To není tak, jak to bylo na rybníku, jako že no, se to a nejde. A semhle se to hodí. Kam? Ty vole, byla levárna tam. Jo, jdeme si na hokejkama, jo? A vy jste se koukal na led, jako? Au. Jsem se bouchl. Já tady jste mám... si moc utáh brusle, ne? Já jsem si tady něco jenom s dovolením nechal. A myslím si, že teď je docela pravá chvilka. Jo, tadyhle. No. Teď jsme jako v šatnách. Teď jsme jako v šatně. A teď jako správný sportovec. Teď jsme jako v šatnách. Oni mě takhle k tomu večeru, jak jste ukazoval, tak mi udělali takovou hezkou vzpomínku. My všichni máme vlastně rádi pivo. Nejenom Češi, ale všichni. Ano. Tak oni mi udělali takhle s tím, s tou 26. Jako na to výročí, jo? To na to výročí, to je pro vás samozřejmě, tam máte ještě další. No to je krásný. Bylo by to jako fantastické, kdybychom si aspoň po tom maču mohli dát to pivo, ne? No hele, pivo tu mám. Teď jde o to, jak ho odevřu. No ale to zase mám já. My jsme připraveni. Jsme připraveni. Všim jste si, že abychom to hezky oslavili, tak jsem vás to nechal vyhrát. Jo, jste udělal dobře. A já vůbec nejsem soutěživý, večer, no. Jako. Já nejsem soutěživý, takže to by mě nemrzelo. Hezký večer. No ale ještě mě řekněte, ono to není legrace po 20 letech takového běsného hokeje najednou přestat, ne? Nebo to není snadný? Určitě to není snadný a není to ani o sportovcích, je to o... v čemkoliv, kdy člověk dělá nějakou práci takhle dlouho, tak a najednou mu skončí, tak samozřejmě se musí přizpůsobit. Byl zvyklý na nějaký režim, na nějaké pravidla a já jsem v tom vyrůstal od 5 let, takže jsem vždycky prostě byl zvyklý na to mít všechno nalajnovaný a něco strašně moc pomohlo, že já jsem vlastně neskončil ze den na den. Já jsem měl zranění kolena, které mě postupně Vyřazovalo a mě to trvalo rok a půl, jsem měl 2 operace, takže já už jsem byl potom na to připravený a jo, ta organizace udělala fantastický krok, že mě opravdu nechala si dojít k tomu rozhodnutí v ten pravý čas, až když tak. Já jsem byl ready. Tak se tam k vám chovali hezky? No, neskutečný, jako já se tam chystám, teďkom příští týden zase jedeme a nejhezčí dárek, co jsem dostal, tak mě vyřadili 4 sedačky vlastně do konce života, že vždycky, když tam přijdu na zápas, tak tam mám ty svoje místa. V hale, jo. V hale, což je, to je krásný, jako o tom to je a za to jsem strašně vděčný. No tak na ten váš úspěch, který, jestli dovolíte, my si ho trošku přičtem k našim národním úspěchům. No samozřejmě, já jsem za to píšel. Na vaši čest. Patrik Eliáš!